V Úštěku se uskutečnil již 12. ročník tradičního běhu po úštěckých schodech. Sportovní happening pořádá sportovní klub Parta Litoměřicko a účastní se ho stovky školáků z širokého okolí. Běhu se zúčastní závodníci z celého Ústeckého kraje, máme tu závodníky ze Žatce, z Děčína, z Duchcova, z Teplic, pochopitelně místní z Úštěka, ale i třeba z Číškovic, Brozán, Liběšic, Poleb. Takže vlastně je to takový velký závod, kterého se zúčastní jak závodníci okresu Litoměřice, tak ale i z jiných okresů. Bylo rozdáno přesně 459 startovních čísel. Kategorie byly od těch nejmenších, což byly děti předškolního věku z mateřské školy, ty běžely 200 metrů, další potom běžely mladší děti 300, starší děti 500, starší žáci a žákyně potom běželi 1300 metrů a vlastně ti nejstarší dorostenci, muži, ženy, dorostenky běželi v těch mužských kategoriích 2600 metrů a v těch dámských 1300 metrů. Každý účastník obdržel diplom a sladkou odměnu a na nejlepší čekaly medaile a věcné ceny věnované městem Úštěk. Já bych chtěl velice poděkovat městu Úštěk, protože bez jeho podpory, bez jeho zázemí by tato akce nebyla. A je pravda, že když jsme ji začínali před těma 12 lety, tak jsem nevěřil, že se s ní stane tradiční akce, protože to bylo při příležitosti výročí vzniku Úštěka a byla to akce, která měla být původně jednorázová, no ale pak se k tomu začaly nabalovat ty další ročníky a vznikla z toho tradiční sportovní akce a já si troufnu říct, že to je jedna z největších v regionu. Další závod pořádá sportovní klub Parta Litoměřicko 9. října na Střeleckém ostrově v Litoměřicích. Je to taková, dalo by se říci, rarita, protože v rámci závodu pro školy a pro veřejnost tak proběhne regionální přebor Ústeckého kraje intelektově znevýhodněných sportovců. Takže vlastně budou spolu závodit jak zdraví, tak děti intelektově znevýhodněné a vlastně to vyhlášení všechno proběhne společně, což si myslím, že je určitě přínosné, že si všichni zazávodí jako jeden celek.